Gauthier, Trendy, Raïda, Testuyer, Trendolina Lutier. Tak ahoj, tady vaše Trendolina, už jsem se na vás strašně moc těšila. Čau. Je to asi týden, měla jsem tady švagrou z Ameriky a ona přijela s takhle hustým obočím. Takhle. Takhle nějak to bylo. Fakt jako mega obrovský obočí. To obočí bylo fakt šílený a hustý. Říkala, že to v Americe strašně frčí, že to tam nosí každá druhá. A vzhledem k tomu, že jsem ta Trendolina a zkouším ty nový trendy, tak si myslím, že by nebylo vůbec od věci, kdybych vyzkoušela i tohle obočí. A jsem strašně moc zvědavá, co budete na to říkat. Tak hlavně si musím připravit šminky, že jo, kartáček, štěteček, potom tušku, sice už je taková vojetá, rozhodně hřeben. A pozor, důležitá věc na závěr, fén a difuzer, aby to obočí opravdu bylo hodně nadejchaný. To bude teprve pecka. Aby to obočí bylo úplně perfektní, jak má být, tak důležitý je tvar. Abychom měla krásný, jako Miley Cyrus nebo Rita Ora, tak hod to chce trošku zvětšit. Ježišmarja, to jsem možná trošku přehnala. Dobrý, to ještě s tím něco provedu. Jo, jinak v Anglii to prej už nosej taky. Takže pozor, za chvilku je to u nás v Čechách. Naše celebrity to ještě nenosí. Já chodím na ty party v Praze a nemají to. Načichráme to pořádně. Tohle to přidává na objemu, tak vyzkoušíme tohle. Jako když si fénujete vlasy. Ježiš, já si vypíchnu boko. Dělá se to pěkně blbě. Mňatý, takový rozčepejřený. Pak na tady rozčepejřím tohle páry. Like a virgin. Tak teď jsem to spíš rozšmrdlala, než pno. A ještě to mám okolo všude, jsem celá zapatlaná. No takže, co říkáte, já si myslím, že to obočí široký je dost dobrý, rozčepejřený taky malinko, ale stejně ta švagrová tam měla jako víc tak jako to rozcuchaný. Toto fakt měla jako prales, víc takový jako natupírovaný, jo, takže něco by to chtělo. Ještě malinko víc to zahustit, rozčepejřit, prostě něco to chce. Parádní obloučky. No, chtěla jsem koupit vteřinový, nesehnala jsem, no tak tady mám izolepu, to snad bude stačit, ale takhle nějak by to šlo. No a budu fešanda. Tak já myslím, že úplně bomba. Tak jdeme do ulic a jsem zvědavá, co na to budete říkat vy. Ale jako normálně ne. Dobrý den, já se vás zeptám, teď v Americe frčí tohleto hustý obočí, huňatý. Myslíte si, že i u nás v Čechách by se to ujalo? Třeba vy, že byste s tím šla do práce? Ne. Ne, a proč ne? No, to není dneska styl. Není to váš styl, nebo co říkáte? A jak v tom vypadám já? Prostě blázen. Jak blázen? No. Co se vám na tom nelíbí? No, nezdá? Nelíbí se mi to, je to divný. Není to přirozený lidský. A rozhodně můžu říct, že opravdu ne. Ne, no ale vy jste taky celý takový huňatej, tak proč se vám to na mě nezdá? Tohle je přírodní. Aha, takže kdybych to měla přírodní, tak by se vám to líbilo? Tak by to možná nevadilo. A jak se vám v tom líbím? Tady je boží všechno. A jak v tom vypadám já? Šíleně. Šíleně. Dokonce je nějaký speciální serum, který vám víc ty chloupky jako podpoří, že pak rostou. Aspoň nekape do očí. Je to hodně huňatý na vás. Radě vám dobře jako ženská, že skvělejte to dolů. Nosila byste to? No tak určitě ne. A kdyby byla třeba tmavší barva? Ne, taky ne. A fakt to nosí herečky, zpěvačky a nejenom oni, jo, dokonce i normální ženský. Ne, nedělám, skutečně je to velkým trendem, fakt mrkněte na internet. A jak se vám v tom líbím já? Ještě než můžu, než takovou dámy, jakž tak něco atraktivnější. A jo, tak líbí se mi to, ale to jsem byl Brežněv, už byl přehnaný asi, tak jako u ženy. To vypadá tak jako moc, bych to řekl, tak jako neandertalsky. To je hezký výraz. Líbím se vám v tom. Jo, líbí tam. No, tak jako není to úplně až tak zlý. Ne. Tak medvídek, ještě ouška. To já bych osobně jako chtěla jako načichranější, větší nebo širší, to jo. Jo, a jaká by se vám líbila? Nevím, tmavší asi. Tmavší. To vidět ne, když už to jo, bude. Jo, když už tak už. Když to bude v modě, tak možná jo. No, vidíte, já to věděla a je to tady. Takže až to bude v modě, tak tady u nás teda, tak pak s tím možná vylezete taky ven. Dobře.
jste to viděli sami, u nás v Čechách prostě ty trendy moc nefrčej. Hold, Amerika je Amerika, ale já jsem spokojená, myslím si, že mě to slušelo. Jedna paní mi dokonce řekla, že jsem jak medvídek, tak to mě potěšilo, děkuju. Ale stejně si říkám, že bychom je měli předběhnout a nečekat, až ta móda sem dorazí. Nalepit si třeba knírek, tak, ať jsme v něčem první, to budou Američani čumět. Jinak, pokud vás zajímá móda, tak 100% koukejte na Rudy Steiner-Magazin. Doporučuju, taky na to koukám a Rudy je fakt jednička. A příště se na vás zase taky těším. Já, Trendolina, ahoj. Luthier, Trendy, Raida, Destuyer, Trendolina Luthier.